vítězství nad Jihlavskou Duklou po prodloužení, vzhledem k tomu průběhu zápasu, kdy jste se strašně nadřeli na ten vyrovnávací gól, to asi musí být zlaté dva body. Tak určitě, ale já si myslím, že jsme zaspali první dvě třetiny, byli to takový ustrašený, odskakovalo nám to, nebyli jsme na kotouči a myslím si, že z toho pramenili i ten gól, co jsme dostali v podstatě, ale ve třetí třetině to byl úplně jiný tým, si myslím, a tlačili jsme a zaslouženě jsme i srovnali. Trenér Mikeska před zápasem hodně zdůrazňoval, že jednou z důležitých věcí bude zvládání osobních soubojů. Byl podle vás i tohle problém těch prvních dvou třetin? Já si myslím, že jo, protože jsme prohrávali tyhle osobní souboje, které nám chyběly, přesně jsme viděli, co Jihlava hraje a chybělo nám to, takže si myslím, že i to byl ten důvod, že jsme nám chyběly ty nohy a ty osobní souboje. Před třetí třetinou, která, jak jste říkal, byla úplně jiná než předchozí dvě dějství, tak proběhlo nějaké namotivování se v kabině, nějaká, řekněme, motivační řeč, aby ten výkon šel nahoru? Tak samozřejmě nikdo nechce prohrávat, chceme vyhrát všichni, ale řekli jsme si něco a myslím si, že jsme nastoupili úplně jiný tým. No. Seděl jste na Trestné, tam jste vydržel až do konce toho vyloučení a byl jste tam i během prodloužení a ještě i během té přestávky, která nastala po konci třetí třetiny a před prodloužením. Zaujalo mě, že tam za vámi přijel ještě, než se začal hrát prodloužení, Robert Černý, co vám tam říkal, protože bylo jasné, že tam budete mít, pokud nepadne gól, zkrácenou přesilovku. Tak přesně, jak jste říkal, něco pan trenér nám, jim tam kluku něco říkal a pak Black za mnou přijel a řekl mi instrukce, co bude, co se stane, až vyjdu stresný a skvěle to zvládli a dostali jsme se do útočního pásma a pak jsme to sehráli. Bylo to něco právě k tomu, jak to se hrát v té přesilovce, protože potom jste se postaral ten nakonec rozhodující gól po pěkné kombinaci s Tondou Pechancem. No, asi sehraný to jakoby nic domluvený nebylo, prostě jsme hledali nahrávku a střelu a to se nám povedlo. Tonda mě, já jsem věděl, že mi to vrátí a Tonda mi to hezky dál a pak už jsem jenom vystřelil, byl jsem blízko golmana a vystřelil jsem. Ta výhra je hodně důležitá i z toho pohledu, že předtím se vám dvakrát povedlo zvítězit na hřištích soupeřů, takže je to jakési potvrzení těch venkovních vítězství, jak v Kolíně, tak v Chomutově. Já si myslím, že jo, my říkám, jdeme zápas od zápasu a jedno, jestli hrajeme venku doma, prostě se snažíme jít do zápasu 100% připravený, někdy to prostě jde, někdy ne, ale říkám, jako chceme vyhrávat všichni a zatím si jdeme.